stavím vrstvy na sobě. To znamená, že já pracuji na jedné vrstvě, potom přidám druhou vrstvu a třetí vrstvu a pak to třeba změním celý. Ten nápad překrývat ty housle s tím, s tou vělou, původně nebo originálně to vlastně má hrát jeden hráč. A já jsem říkal, tady mám možnost mít violistu a houslistu, tak to budu hrát dva. A původně jsem myslel, že ten violista začne hrát hned, jakmile ten houslista skončí, tam byla vždycky pauza, protože ten houslista si musí ty housle odložit, vzít si violu a začít hrát. No a to nějak nefungovalo. Tady vidíte ten nesmysl, když někdo vám říká, že skladatel to všecko ví, že to všecko slyší, co píše a takový nesmysly. To nikdo z nás neví. To se předstírá, že já chci něco. Ale člověk vždycky ví, co nechce. Já jsem složil skladbu pro muziku Vivo Pregenzis, která se jmenovala Kontrapunkt 2. A tam vůbec neměla úspěch. Ani u publika, ani u muzikantů. Najednou mě telefonoval Arnošt Wilde z Prahy, že muzika byla pozvaná do Varšavy, že tam musí být moje skladba. Jsem říkal, no já zrovna komponuju novou skladbu. A tahle ta skladba trvá 14 minut. Oni nevěděli, do čeho jdou. Vyvolalo to u části publika obrovský protesty, zvlášť tedy u delegace, oficiální delegace československých skladatelů, kteří vtrhli po pódiu a napadli fyzicky hudebníky, kteří vycházeli z pódia, absolutně skoprněli, protože tam byla vřava neuvěřitelná. Přenesme se k další skladbě. Ano, další skladbě jsem napsal, když mě bylo 20 let a dneska na generálce jsem ji poprvé slyšel. To, co jsem napsal. Ano, a vy nám osvětlete, je to tedy Etuda 7? 7, ano. Ta první verze je z roku 62. Ten originál. A ten bude hrát originálně Willem Weverka. Svět kolem nás je jiný, ten se mění neustále. Ta kompozice se mění, ten sound se mění, ale ta podstata je stejná. A v muzice musíte akceptovat, musíte se identifikovat s tím zvukem, sound. A pak se dostanete k té muzice za to. A když vás ten sound irituje, tak nemáte možnost. A to je podstata konfliktu s publikem posledních 100 let. A mladá generace, což je strašně, to jsem objevil v Ostravě, na posledních ostravských dnech, to mi otevřelo oči. Mladá generace, děti mezi 18 a 22 let, oni nemají už problém se sám s tím a poslouchají Zenakise a vědí absolutně, o co jde.